Vítejte u nového videa s Tomem, dnes zabýváme na kontrolu závorek pomocí zásobníků v jazyce C. Programovací jazyk C je jeden z nejrychlejších jazyků, protože je velice jednoduchý a stručný. Neobsahuje zásobník jako datovou strukturu, takže si budeme muset ji vytvořit sami. Zásobník je podobný poli, akorát nemusíme ze začátku programu vědět, kolik prvků bude obsahovat. Je to dynamická datová struktura, která obsahuje funkci push. Funkce push mi přidá prvek na zásobník. Nyní si všimněte, že jsem vytvořil prvek číslo 8. Může to být prvek číslo 8, nebo závorka. Přidám další číslo, třeba 5, nebo 6, nebo 3. Nyní jsem vytvořil pár prvků a teďka jsem se rozhodl, že třeba odeberu. Odebírám ze zhora, takže odeberu 3 a odeberu 6 a nakonec přidám třeba 2. A pomocí tohoto jednoduchého zásobníku neboli principu, jak ukládat data za sebou, dokážeme dneska zkontrolovat, jestli tento soubor JSON neboli JavaScript Object Notation má správně závorky. Jestli tady tahle závorka je zde na konci ukončená, jestli jsou tady správně ty složené závorky a hranaté závorky. Samozřejmě, že můžete tento kód využít i na něco jiného. Zásobník je užitečný třeba pro operační systém, kdy přiděluje a odebírá paměť procesům. Nyní jsem v jazyce C. Jazyk C je velice rychlý jazyk a obsahuje trošku jiné funkce než C++, takže tady vidím printf namísto cout. Mám tady jenom základní program, který mi napíše ahoj světe. A nyní si už vytvořím svůj dynamický zásobník. Budu potřebovat strukturu pro samostatný prvek. Využiju typedefstruct. Typedefstruct dělá to, že mi pojmenuje strukturu. Tato struktura se bude skládat z dat, to jsou ty čísla jednotlivá, to je ta osmička, pětka, a potom ukazatele na další prvek. Struct, prvek, jednička, další. Celý tento prvek nazvu prvek. Tahle struktura je složená ze dvou částí. Jednak obsahuje data, to jsou ty hodnoty, to je ta osmička třeba. Také je potřeba mít ukazatel na další prvek, abych mohl mít za sebou ty jednotlivé prvky. Kdybych nevěděl, jaký prvek je nahoře a jaký je dole, tak bych nemohl vytvořit zásobník. Teďka vytvořím ještě druhou strukturu, typedefstruct. Tahle struktura bude obsahovat pouze prvek, který se bude jmenovat vrchol. A celá struktura se bude jmenovat zásobník. Už mám základní dvě struktury, prvek i zásobník. A když už mám tyhle dvě struktury, tak si můžu naprogramovat ty dvě základní funkce. Jmenují se push a pop, a to je vlož na zásobník a odeber ze zásobníku. Na zásobník push budu potřebovat rozhodně ukazatel na zásobník. To je jeden zásobník, na který mám přidat nový prvek. Dále budu potřebovat data, které mám přidat. Vytvořím teďka nový prvek. To bude ten prvek, nebo ta jednotlivá krychlička, kterou na zásobník přidám. Bude to ukazatel, protože potřebuje ukázat na nové místo v paměti, které vyhradím. A zavolám funkci malloc, která mi vyžádá od operačního systému toto volné místo. Místo velikosti jednoho prvku, takže použiju funkci sizeof, abych si změřil, jak velký je prvek a vyhradím si místo na jeden prvek. Kromě toho můžu také specifikovat, že chci, aby to místo bylo typu ukazatel na prvek. Takže pomocí tohoto druhého řádku jenom říkám, že chci vytvořit nový prvek v paměti. Pokud mi operační systém nevyhradil paměť, tak prvek je právě v tuhle chvíli 0, neboli že je prázdný a že nemá vyhrazenou paměť. V takovém případě
můžu jenom vrátit chybový kód 1. Semka už jenom napíšu, že prvek obsahuje data, ty naše data. Tohle jsou data, které já přidávám, a tohle jsou data, které jsou součástí té struktury. Nemusí se to jmenovat stejně, ale je to jednodušší. A další prvek bude ukazovat na vrchol zásobníku. Šipka mi jenom zjednodušuje operaci se ukazateli. Vrchol zásobníku bude teďka ten prvek. Že pomocí těchto tří jednoduchých kroků jsem vytvořil nový prvek, nastavil jsem jeho data na přidávaná data a další prvek bude ten vrchol, přidávám totiž nahoru. Potom z tohoto prvku udělám samostatný vrchol. Když už mám zásobník push, neboli zásobník přidej, tak vytvořím ještě zásobník pop. In zásobník odeber a zase budu potřebovat ukazatel na zásobník, neboli z jakého zásobníku mám odebírat prvky. Vytvořím si pomocný prvek, ten mi bude ukazovat na vrchol. Získám si data právě z tohoto prvku. A potom už jenom přesunu vrchol na další prvek. A nakonec můžu vyprázdnit prvek z paměti. Vrátím data, které jsem získal z toho prvku. A to je celý zásobník. Obsahuje pouze dvě struktury a dvě funkce. Nyní si ho zkusím vytvořit v mainu. Využiju zásobník a nastavím jeho vrchol na 0. Můžu to vytvářet staticky takhle nebo znovu přes malloc. A teďka už jenom přidám prvky na zásobník. Potřebuji mít odkaz na ten zásobník a prvky, které chci přidat. To bude třeba ta osmička. Přidám osmičku, pětku a pak trojku. A teďka už jenom vypíši prvky, které budu odebírat. Přidal jsem osmičku, pětku a trojku a potom, když je odebírám, tak je odebírám z vrchu, takže odebírám trojku, pětku a osmičku. Co by se stalo, kdybych odebíral více prvků, než je na zásobníku? Naskytila by se mi chyba a té musím předejít. Takže tady dám ještě podmínku. Jestliže prvek je 0, tak vrátím chybový kód. Tentokrát to může být třeba minus 1. A teďka, když bych chtěl více odebírat, než přidávat, tak mi to napíše, že jsem odebral žádný prvek neboli minus 1. A teď se podíváme na praktické využití zásobníků. Možná znáte JSON, neboli JavaScript Object Notation. Je to typ strukturovaných dat. Když se podíváme tady na příklad, tak vidíme, že jsou tady nějaké závorky a nějaké atributy. Mě teďka nebude zajímat, jaký význam tyhle atributy mají. Já bych chtěl jenom zkontrolovat, jestli je tento JSON správně napsaný, konkrétně jestli odpovídají závorky. Nyní jsem si překopíroval tento příklad z Wikipedie do CodeBlocks. Vytvořil jsem si soubor john.json. Takhle vypadá tento soubor. A já bych chtěl zkontrolovat, jestli je správně napsaný. Proto si smažu svůj main a nechám si tam jenom ten zásobník. Otevřu soubor pomocí fopen a otevírám john.json. Otevírám to jako read. Budu tento soubor zpracovávat pouze po znacích. Znaky jsou datový typ char. Ale pokud použijeme datový typ int, tak to bude fungovat také a ještě lépe, protože datový typ int obsahuje také hodnoty jako eof, neboli konec souboru. A budu načítat jednotlivé znaky do té doby, než dojdu k end of file. Pokud jsem narazil na nějakou závorku, jestli je to kulatá, hranatá nebo složená, tak ji přidám na zásobník. Dělám to z toho důvodu, protože až budu odebírat tyto závorky, tak budu je mít ve správném pořadí. Nejdříve
Chci ukončit tu závorku, která je nejblíž, potom tu, která je trošku dál a nakonec tu, kterou jsem měl na začátku souboru. A právě tehdy, když mám nějakou obrácenou závorku, tak musím zkontrolovat, jestli poslední přidaná závorka na zásobník je stejného typu. Přidám poslední ze zásobníku. Zásobník pop. Pokud je poslední minus 1, tak jsem si jistý, že je to špatně. Protože nemám žádnou závorku, která by odpovídala té předchozí. Pokud poslední není minus 1, tak musím zkontrolovat, jestli poslední závorka odpovídá. Vytvořím si na to takovou mikrofunkci, která bude jenom kontrolovat, jestli dvě závorky jsou v pořádku. Tahle funkce bude jenom kontrolovat, jestli vnitřní je tahle a zároveň vnější tahle. To je pouze jedna možnost a musím vyzkoušet všechny. A jestliže mi neodpovídají závorky, tak můžu také skončit program. Jinak pokračuji v programu dál. Napíšu semka stovku, abych věděl, že doopravdy jsem došel nakonec. A když zkompiluju program, tak vidím, že mi vrátil stovku. To je to, co jsem chtěl vidět. Závorky jsou v pořádku. Pokud bych je ale trošku rozbil, že bych tady použil nějaké, které sem nepatří, tak by mi to mělo napsat chybový kód. A napsal mi to dvojku. Skvěle. Můžu také vyzkoušet, jestli v mém programu, který zpracovává závorky, jsou správně závorky. Když se podívám, tak mi to hlásí chybu. A já bych rád věděl tedy, na jakém řádku se nachází chyba. Napíšu in řádek. Pokud jsem narazil na zlomení řádku, čili na lomítko n, tak připočtu hodnotu řádku. Když se mi najde chyba, tak stačí, když vrátím ten řádek. Na řádku 60 je chyba. A už to vidím, jelikož zavírám tuhle závorku pomocí této závorky. To nedává smysl pro tento jednoduchý program. Tento kód si můžu zabrat do funkce, abych ji mohl potom použít, když ji budu potřebovat. Teď, když si spustím program, tak vidím, že mi napsal 58, neboli ten řádek, na který jsme se dívali předtím. Ale pokud použiju ten svůj předchozí příklad, čili s tím JSONem, tak tam mi napíše, že je to všechno v pořádku. Skvěle. A to je vše, co jsem vám dneska chtěl ukázat. Takže doufám, že jste se dneska něco naučili, že se vám video líbilo. Tak, ahoj!